přichází můj dnešní host, kterýho očekáváte s nejvyšším napětím. Ale než ho pozvu, tak bych vám rád něco přečet. Petr Novotný mi napsal. Vím, že máš pro slabost. Připrav se, že to bude průser. Ona ti neodpoví vůbec na nic. Pořád bude mlít svoje. Ztroskotal jsem na ní já i režisér Adamec, po něm Honza Burian a taky vaření. Posílám ti ukázky, abys viděl, co vás čeká. Diváci budou myslet, že jste se zbláznili. Přichází můj miláček, Jana Kratochvílová. Vítej. Jani, já, než se rozjedeš, rád bych ukázal tuhle tu krásnou fotku. Kultivovaná, milá, mladá, ženská, plná talentu. Ještě nežila na Marsu ani ve vesmíru, byla mezi náma v Praze. Já jsem si ji zamiloval, jak jsem ji uslyšel. První tón věděl jsem, že jsi nejlepší na světě, Jano. Vidíte, jak to zkráč, no. No, já vím, že nerada posloucháš chválu na sebe. A ty jsi šla tenkrát, pamatuju se, ano. Co se mě chceš zeptat? Nic. Minulost mě nezajímá. Chci něco říct. Minulost se stala, co se s ní pořád ale probá, zabýváte. Ale diváky to zajímá minulost. Nezajímá, to si myslíte vy a furt do nich zpěte minulost. Protože ne v pravěku. Civilizace se nestala právě proto, že všichni se patláte v minulosti. To je hotový. To už nemusíte vůbec nic s tím dělat. Skvělý. Teď musíme tvořit přítomnost. Jak myslíme teď a odteď. Tak teď tu minulost. Tak tato krásná dívka, potkal jsem jí na Výtoni a ona šla z ministerstva kultury. A říkala mi, Ringo, víš, co mi ty šmejdi řekli? Jakmile kultura je na tom tak, že musí být ministerstvo, tak je něco špatně. Kultura nepotřebuje žádný ministerstva. Kultura by se měla řídit sama. Umělci by měli být ta kultura, která není omezována žádnými podobnými ministerstvy. Protože ty ministerstvy nic nevytvářejí. Copak něco dělají, kromě přehazování papíru a zakazování někoho jiného, nebo říkají někomu, co mají dělat nebo nemají dělat? Kolik lidí opravdově na světě tvoří? A kolik lidí jenom přehazuje harampádi z jedné strany na druhou a bere za to peníze? Peníze jsou taky harampádi, které nejsou potřeba. Co to pomůže ptáku? Co to pomůže slunci? Co to pomůže vám k životu? Budete mít nesmrtelnost? Budete zdraví? Víš, co mi ty šmejdi řekli? Že Schillinger měl štěstí, že umřel. No kdy... a kdo ho strčil do té vody? Já nevím, ale ty jsi byla tenkrát zdrsená z toho. Kdo ho strčil přesně, byla když jsi... začal být vegetarián, natočil svoje album a chtěl být sám sebou. My tě milujeme, Jirko. My víme, že tě někdo strčil. Ale to je osud všech andělů. Ale nestrčil ho nikdo, Jano. Skočil, protože si hrál s ohněm. Prostě miláčkové... To se říká voda. Nepleťte si, Františku, elementy. Ano, hrál si s ohněm, ale skočil do vody. Tak jsem to myslel, no. Když budu chtít mluvit, udělám. Já taky. A... Voda je zázračný element. Jano, co to máte tady na prsu? Co? Můžete se podívat, jestli no, vás to zajímá. Nebo, to je bohyně je... kálí. Já myslím, že kálíte tady jenom vy na nás pořád. Podívejte se, já myslím, že nemusím vysvětlovat, co má. Vysvětlujete, co vy máte na prsu. Ne, mě to zaujalo, jestli to je... No tak uvažujte no, a představte si to sami. No vidíte, no. No tak to je prostě... Holky, kam se hrabete na můj řád práce máme a řád vítězného února? Pratičku, jak můžete mít práci, řád práce za něco, co jste nikdy nepoznal? No jo, tak... To neuvěřitelný. Jano, ty se lepšíš, ty se opravdu. Jako kdybych byla někdy špatná, Františku, to je velice negativní začátek. Prosím tě, já vím, že tebe nezajímá, co zajímá diváky. Jano. Jak ty víš, Františku, co zajímá diváky? Ptal jsi se? Ty jenom ano, říkáš, já jsem se jich ptal. No, ty jenom říkáš, co je má zajímat. Na tom funguje celá televize a všechny mass media. Copak vy vůbec víte něco opravdově o lidech? Ne. Proto je ta doba ledová. I když se trošku začíná přehořívat. Máš pivecký vzor!
Cože mám? Jestli máš pivecký vzor, musím rychle. No. Máš otázky připravený? Co to je, nemoc nějaká, nebo co to říkáš? Ne, máš někoho ráda, nemáš přece ráda jenom mám sebe. Mám ráda svýho miláčka, bo já tě obejmu. A všichni krásní lidi, světelníčky. Ty ženský který... nemáš, zpěvačku nemáš ráda žádnou. Já mám miláčka. Ale jdi do miláčka. A ten mě a mám ráda všechny anděly světla, který přináší lásku, krásu, pomáhají druhým a tvoří hezký věci a dělají ze světa krásu a chtějí spolu s námi vytvořit ráj na zemi, který se nestal po té době, co možná někde byl. Žiješ s jedním z našich nejlepších bubeníků. Jste dovolte, spolu, šťa... jste spolu šťastní nebo ne? Co do toho? To je moje soukromá věc. Ptám se já, paní prodavačky, a jak to máte s manželem? Dobrý, jo, hádáte se, nebo co máte se rádi? To je neslušnost. To je vrtání se do intimity druhých lidí. Bav se o něčem, co prostě můžeme sdílet všichni. Ale respektuj... Dobře, dobře. Respektuj privátní stav všech spoluobčanů. Janí. Jako třeba holuba nebo orla. Tak. Ptáš se, kolik má holubic? Ne. Co s nima dělá? No to je neslušný. Jíš jenom ovoce. Co ti je potřeba? Co zelenina, vadí ti? A co jíš ty, kolik litrní sníš denně? Podívej, jak vypadáš. No jo, jak... Víš, že kdyby si jel možná tu zeleninu, že bys byl štíhlej. A zeleninu si někam strč. No dobře, ty prostě... bys si měl strčit do sebe a možná bys se proměnil. Když nebudeš cvičit a budeš jíst furt jenom ty řízky, tak pak půjdeš tím řízkům do nemocnice a oni tě říznou. A pak co ti zbývá? Pak ty řízky! Ne, samý řezání, rozumíš? Všechny ti vyřežují a tak dále a pak akorát umřeš. Ty jsi smrt zrušila, jak ano, můžu umřít? My jsme, no to, já jsem ji zrušila za všechny ty, který to chápou, ale ty to nechápeš ne. Pořád. No vidíš, tak asi umřeš, protože co věříme, to manifestujeme. Přestaňte věřit na smrt a neumřete. Ale když slyšíte, ježišmarja, úmrtnost se zvyšuje, ježišmarja, doktory, nemocný, bacily lítají vzduchem, čemu věříme? To manifestujeme. Dej si pozor, čemu věříš. Protože možná, že já si je můžu někam strčit ty otázky. Máš krásnej kostým. Co to znamená, Jani? Vysvětli ty ale symboly. Ale to na tom není vůbec důležitý, jaký mám kostým. Jestli, co pak s tím žiješ, já si ho třeba za půl hodiny vyměním. Tak si ho zlídni. Co ty říkáš? Zlídni si ho schválně. A proč bych si ho měla slíknout? Na to jsou diváci zvědaví. No, co si? Ty jsi na to zvědavý. Ptáš se diváku, jestli se na to zvědaví. Kolik je na to zvědavý? No, přihlašte se. Kolik je zvědavej na to, jestli se slyšíme? Kdo byste chtěli vidět svlečenou no, kratochvílovou? No. No, ukažte. No, nikdo. Franta. Hlásí se. A dva takový, který prostě asi neviděli nikdy manželku. Prosím vás, užeňte se, nebo... Franta, co kdyby si s nám slíknul ty? Slíkneme. Kdo chce vidět svlečenýho Frantu? Volila jsi Miloše nebo Karla? Kdo to je? Dobrý, stačí. Já bych chtěla mít to, já myslím, že vám leckdo tu figuru závidí. Vy máte nádherný tělo. Řekněte, jak to dělá? No, protože nežere, jí jenom ovoce. Proč jste furt nějakým tělem? No, protože... Možná, že když přestaneme být posedlý tělem a začneme se zabývat u to, co v tom těle je a co to tělo řídí, možná změníte i to svoje tělo, i ten svůj svět. Zajímáš se vůbec, co sedí? Ano, v mém těle je dneska bůček se špenátem. No to je strašný. Dobře si představit, co ti povídá, no to z tebe leze tohle. Bůček se špenátem má dneska se mnou rozhovor. Viděla jsi někdy Ringo Stára v Londýně? Potkala jsi ho někdy? Co říkáš? Koho? Ringo Stára, mýho miláčka. A proč bych ho měla potkat, tak si... V Londýně jdu po ulici, vidím, kde Ringo Starr s Morem. Ne, ale stalo se mi moc krát, že když jsem šla s miláčkem, tak padli, Ozzy, padli normálně na kolena, viděli v něm normálně. Ozzy Osborna, nebo koho to viděli? Kozy. Lenny z Motorhead. Potom se mi stalo, Frank Zappa má syna, přece jenom žine. Pak se mi teda taky stalo, Jesus, Ježíš přišel, to se mi taky stalo. Ty jsi závislák na svým chlapci. Ne, já nejsem žádný závislák, ale taky jsem myslel, Ježíš Maria Rasputin, já věděla, že v tom Rusku mám zůstat. No ale taky všaký věci. Ale čemu jsi vlastně ty podobnej? Já jsem podobnej... Možná, když nebudeš jíst ten buček, tak si začneš být podobnej, konečně. Já si myslím, že jsem docela hezkej. No vidíš, to je ta delize. Co myslíš? No, to je ta iluze. Sice nemám krk, hlava mi přechází rovnou. No tak si rovnou... něco udělej, prosím tě. A nenuv to diváku, kdo se má na to dívat? Já jsem... si nikdy nebyl
hubenej si někde, holky si furt honil. A jakou má kariéru, že jo, dneska? Prosím tě, já měl 27 džíny v pase na konzervatoři. Na hlavě ta, ale. Tam ty dneska neskočíš. Na hlavě, možná. Na hlavě jsi měl. A ještě to nebyly tvoje. Co jíš ráno, co v poledne no ty a co žereš večer? A proč ti to zajímá? Chceš radu? Protože chci, aby diváci, teď si chtěla, abych tě následoval. Chceš tak co radu? Si mám dát zítra ráno? No, přestaň jíst maso. No. Přestaň jíst knedlíky. Ano. Přestaň jíst omáčky. Přestaň pít alkohol. Přestaň pít kafe. Přestaň jít vařený a objev se. A drž aspoň týden půst a uvidíš, jak se změníš. Začni jíst ovoce, začni jíst zeleninu, začni cvičit. Chod na zdravý vzduch, jo? A mysli, hlavně nejdůležitější, myslete pozitivní myšlenky. Láska, štěstí, síla, zdraví, nesmrtelný spirit v nás všech. A to je nejdůležitější. To on má i s tím protože vůči. Když urážíte, nadáváte jiným, tak tím trpíte nejvíc vy. Nečtěte bulvár. Protože bulvár u nás znamená to, tady kdyby byl Shakespeare s Hamletem, to by dopadlo špatně. My jsme tuhle jeli na velbloudu, na charity, kterou jsme udělali pro ty, co trpěli povodněma. Bulvár o tom napsal, že ježišmarja, šílený, tady UFO, kdy si dá a tak dále. To znamená, kdyby Shakespeare tady měl Hamleta hru, tak by napsali, Hamlet se líbá s lepkou, herci ukradli někomu masky a kostýmy, jsou šílený, Shakespeare by měli zavřít do blázince a vůbec, jsou to všichni blázni, měli by na to být zákon. Tohle je tvář bulváru. Tímhle si všichni začínáte své dny, co vám to pomůže. Jano, no. Vy žijete na Marsu? Ringo říká, že žijete na Marsu. No vidíte, asi budeme muset žít na Marsu, protože na tyhle ty zemi to furt nemůžeme pochopit. Mimochodem si tam můžete koupit lístek, dá se tam už snowboardovat. No byla jste tam, neříkejte nám. No, já tam nepotřebuji, my to musíme dokázat tady. Jak to chcete dokázat na Marsu, když jsme to nedokázali ještě tady? Jano, ty jsi dobrá, já věděl, proč jsem tě pozval. Můžete načísknout sebe sama. Plivnete si na ruku, dáte si to do Ingolstu, šoupnete to do 3D tiskárny, no a za nějakou dobu máte novýho Frantučeho. To by byla velká 3D. Víš toho tlustýho šeredního, co byl šerednej už, když byl mladý, co byl hnusnej a balil holky hnusnej. Františku, proč tak špatně o sobě mluvíte? Ty jsi to řekla ty? Já jsem tyhle ty slova neřekla na to. Řekla to lidi, že jo? Ne, já jsem neřekla slovo hnusný, já jsem neřekla slovo škaredý, já jsem neřekla takovýhle špatný slova. Františku. No já snad jsem špatně slyšel. Ty jsi to špatně přebral. Ano, špatně jsi si to přebral, Františku. A jak se říká, slyšíte v druhých to, co sami si myslíte. A vy to slyšíte z těch druhých. To znamená, to chci mít pozitivnější sebevědomí a pozitivnější image, obraz o sobě. Vidět se zdravě, pozitivně, štíhle, krásně. No tak já se vidím. Miluji se. Vidí krásně, štíhlej. A uvidíte, že se změníte a lidi vás začnou mít rádi, já taky. Mě už lidi rádi mít nebudou. Vidíte, to je negativismus. To je negativní myšlení. To je zabalení víry, ještě než začne. Po tomhle programu už mě nebude rád nikdo mít. No tak se změňte, Františku. Řekněte, mám vás rád. Řekněte to. Mám tady. Vás rád. Ale hezky. Dobře, tak počkej. Hezky. Mám vás ráda. Mám vás rád. Ale ne, jako upřímně to ano. Řekněte. Otevřete srdce. Srdce. Otevřete to sako. To snad radši ani, jo? Ne, ale to mám srdce... Mám vás rád do pytle. No, to vidíte, no to takhle to vám nikdo neuvěří. Vysílejte lásku. Nevrhejte nadávky a zlo. Já šířím kolem sebe lásku, akorát... No to vidím. To postele. To všude, nejenom v tom... Nevplejte si postele. Lásku s nějakýma manipulativníma cvikama. Ty jsi se spojila s ní, proti mně. Ale Františku, to je předpojatost. A zase říkám, to, čeho se bojíme a co máme problémy, projektujeme na ty druhé. Vy takhle myslíte, Františku, proto vám vykám, aby jsme se... Máš pořád krásný kozy. Dneska ta genetika je tak daleko, že máte třeba rajče skřížený s rybou. Nebo můžete mít třeba prase křížený s lidskýma buňkama. A nebo krávu, která dává lidský mlíko. Už takovýhle zrůdnosti se dějí. A já si myslím, že se to už jednou stalo.
Když ukazuje na mě, nekoukej! Vy jste v historii, že to nebyly jenom mýty. Vy jste ta genetika venka s rukou. A měli jsme půl kůň, půl člověk. A tam se nechceme dostat. Nechme zvířátka zvířátku. Respektujme její svobodu. Nezabíjejme je. Milá krásná dámo, promluvte taky něco vy. No já jsem tady úplně fascinovaná. No jen něco mě to přijde. Ale to je krásný. Když je někdo fascinovaný, tak předává krásný vibrace druhým. To je krásný. Ne, já předávám jako krásný, děd, pozitivní. Wonder, takzvaně údiv, věření na zázraky, to je jedna z nejkrásnějších věcí, které si můžeme zachovat v životě. A já se vám za to klaním. Mně přijde, že jsi jako dítě. Jste byla taková energie jako z dětska. Já mám doma toho tříletýho, ten je úplně takovýhle nadšený. No ale my všichni jsme srdce. Vy jste lesby. Věčný děti. A je to tady. Františku, co je to slova lesba? Vy dvě! To jako, že jim leze něco někam? Ne. Jako je jizba, tak je lesba, kde se leze po stěnách, nebo co to je? Ne, lesba je ženská, která si no myslí, že nejsem hezkej. Zkazila jsi mi celý program. Každej jsme hezkej, ale musíme se začít vidět hezky. Když si začneš vidět hezky, tak budeš projektovat, vysílat krásu. Očistí si srdce, přestaň jít řízky, přestaň se spát nějakýma jedama. Usměj se. Každý den 10 minut. No a jak je krásnej. Usměj se. No, upřímně. A jak je krásnej. Jani, nesklamala jsi. Jsi kočička. Já ti děkuju. A dám ti dárek. Tady bydlí Jana Kratochvílová, to je vesmír. Aha, ježiš, to je krásný. Františku, to je nádherný. Já ti děkuju, jsi skvělá. Nesklamala jsi. Jednička. Vyť krásný. Pryč s Lucí Bílou, až je Jana Kratochvílová.